hospodě. A dvě z nich jsou tady vlastně na ukázku a můžete vidět přímo v akci, jak ten stroj pracuje. Tuhle panvičku mám na chalupě už asi 3 roky. A je moc hezká a dělám si na ní mícha na vajíčku. A tahle ta pána má odnímatelnou rukojeť. A to nemám. Tak... Nově jsme získali německou cenu za design, národní německou cenu za design. Já jsem měl posrat svůj den. Protože ta by to ocenila ještě víc než já. Já dokážu ocenit akorát panvičku na vajíčku. Nože jsme teda museli ponechat zabalené. Když se tomu říká elektrický, tak kdy to má přívod, nebo to je na baterky? Je to na baterie. Vítám vás v dobré náladě tento slavnostní den. Vítám především pana prezidenta České republiky. Za naši firmu jsme velmi rádi. Blahopřeji vám k tomu, že patříte do úspěšné firmy založené na baťovských tradicích. A dar o společnosti Tesco má je právě předávat.